Tak vítejte u posledního boxíku pro dnešek. SPX se sezóny 2011-12, takže celkem nový produkt. Měl by to být zlatý hřeb dneška, zbytek je plánovaný na neděli. Nás potěší. No, máchalo, spadlo ti to. Tak. Tady je Ice Bonus Pack. Nechám ho na závěr. Tak, krabice prázdná. A jdem. Steve Mason, Columbus Blue Jackets, Ondřej Pavelec, kartonek, Henrik Sedin, Vancouver Canucks a Vincent Lecavalier, Tampa Bay Lightning. Druhý balíček. Matt Molson, New York Islanders. A Jussi Jokinen, Carolina Hurricanes. Pro New Jersey, Unique Materials. Henrik Lundqvist, New York Rangers. Justin Byfuglien, Winnipeg Jets a Eric Staal, Carolina Hurricanes. Celé se to lejskuje, ale jsme ty jména se mi čtou hůř. A tadyčky se taky rozvalují. To zatím nejhůř. Tak. Marc-André Fleury, Brett Richards, kartonek, Bobby Ryan a Mike Green. Oliver Ekman-Larsson, Jordan Staal, kartonek, Patrice Bergeron a Niklas Lidström. Tak. Tomáš Kaberle, Carolina, Ilja Kovalčuk, kartonek, James van Riemsdyk, Michael Cammalleri. Je nějak moc prázdných balíčků, takže to přijde teprve. Tak. Zdeno Chára, David Backes, Rookie, podpisovka, Jake Gardiner, Toronto Maple Leafs, do 799 kusů limitovaný. Ach jo, asi něco pro mě. Niklas Bäckström a Guillermo Latendresse. Marian Gáborík, Patrik Marleau, Teemu Hartikainen, Rookie Materials, karty bez limitu, Patrick Kane, Jérôme Iginla.
Jaroslav Halák, Drew Doughty, kartonek, Phil Kessel a David Wood, Florida Panthers. J. Bouwmeester, Calgary Flames, Edmonton Oilers, Legend of Hockey, Paul Coffey, insert do 499 kousků, kartonek, Steven Stamkos a Joe Thornton. Pavel Datsyuk, Evgeni Malkin, karton, Alexander Semin, Claude Giroux. Nathan Horton, Tim Thomas, kartonek, Sidney Crosby, Matt Duchene. Jonathan Toews, Rick Nash, kartonek, Daniel Briere a Ryan Kessler. Zach Parise, Stephen Weiss, kartonek, Patrick Berglund a John Tavares. Tak, Jason Spezza, Chris Pronger, rookie karta do 499 kousků, Stefan de Costa, Ottawa Senators, kartonek a Jeff Carter. Tak, Dustin Brown, Kari Lehtonen, kartonek, Tomas Vanek, Mika Kiprusov. Tak. Drew Stafford, Mike Richards, kartonek, Ryan Getzlaff a Daniel Sedin. No, čím docela zklamání. To by snad měla být jedna jersey karta. Dion Phaneuf, Sam Gagner, kartonek, Roberto Luongo, Alex Ovečkin. Poslední balíček, ještě teda tam je ten bonusový potom. Jsem zvědavý, co se tady bude ukrývat. Tam jersey, Magnus Paervi, Paul Šťastný a tady bude losovačka nebo dohoda.
Patrick Roy, Martin Brodeur, Dual Jersey. Nevím, jaký je výskyt těchto jersey. Každopádně se to bude muset rozhodnout mezi Donorem a Dotkem 2, pokud se nedomluví. Chris Stewart a Tomáš Plekanec. A teď ještě ten bonusový balíček. Je tam nějaký rookie. Jess Skinner, Carolina Hurricanes, Marc-André Fleury, Pittsburgh Penguins, Andrzej Kopitar, Los Angeles Kings, Drew Stafford, Buffalo Sabres a rookie karta je John Moore, Columbus Blue Jackets. Tak, děláme rychlou rekapitulaci, protože tady toho moc nebude teď. Boxík pro mě teda zklamání, no. Čekal jsem víc. John Moore, Columbus Blue Jackets, Ice Rookie, Stefan da Costa, Ottawa Senators Rookie, Paul Coffey, Legends of Hockey insert, pak Rookie Material Jersey, Teemu Hartikainen, Winning Material Jersey, Henrik Lundqvist, Winning Combos, Martin Brodeur a Patrick Roy a rookie Jersey Auto Jake Gardiner, Toronto Maple Leafs. Tak jo, tak díky moc za pozornost a vrátím se v neděli s posledníma 4 boxama. Mějte se.